Ciao Alberto. Jako... Řekni mi, co mám sledovat do prdele už taky. Nějak. Ach jo, já jdu zase střelit. Tady. Co je chod hře? A to mě se hodně nemusí. Už všude jezdí jenom ty auta pohodový, ty ve, žádná psychařina. Ty. Žádný umělci. Ach, toho blbce budu muset poslouchat. Měl si chce, ty. Kterou jsem taky byl. Jo, jo. Nikoho to nezajímá totiž. Wow. Zvláštní. Jo, už jsme si pochopili. Kdo se ležíš, chlapec? Čuchej zadek, saj, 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 amíku, saj. Kdo mi tady vyrušuje, sakra? Už jsme se pochopili. Povyšování, to jsi si na mě zkoušel, jo. Že ti něco dlužím, jenom tím, že vstupím na tvůj pozemek. Neplatí. Počkej, nějakou... Já bych chtěl nějaký překvapení pro to. Ne, to bych si zničil helikoptéru. A víš co, já budu humální, já tu helikopteru zachráním a takového sráče jako ty nebudu řešit.
jsem hodně špatný. To by mohl pomoct se najít, co asi. Já bych mu rád něco jako zanechal, něco. Něco, na co by mohl vzpomínat. Takovou upomínku prostě. Třeba tohle. Promiň, já jsem určitě bych mu mohl ještě zahrát. Takhle, sráčovi americkýmu. Povýšeným. A mě jde o to, že je Američan. A mě o to, že je povýšený. Zase ležíš, chlape. Zase ležíš. Fakt ležíš. Já ne. A jenom, že takhle ty se chováš k ostatním lidem, víš. Já ti mám pomoct bej zvolený. Já ti mám... čuchej zadek. Já ti mám bej pomoct zvolený. K tomu. Aby ty jsi se takhle choval. V úřadě. Tak už si vozidlo. Jako pozor, ty vole. Mám dělat dobrý. Tak, a teďka jedna povýšená věc. Asi mu vás všechno. Nepomůžu ti být zvolený ani náhodou. Mně je to jedno, tohle ta půl hodinka toho, kdy porušuji ho právo. Mě baví víc, než to se vás nahraje. Jako. Což je... To není ten jeho syn? Což je toho on poškodil psychicky svojí výchovou, vole. Já jsem přišel v klidu s tím, že tam je hlavní úkol, že on chce pomoct. A on mi řekl, že to, že jsem vstoupil na jeho pozemek, takže mě má právo zastřelit. A že mu teda dlužím laskavost. A děti, kolik je ti? Tohle to je strašný. Jenom se valí. Zase si spadnul. Asi za chvilku budu muset jestli dokoupit munici, nebo nevím. Tohle čas je fakt zábavnější, než celá hra. Ale... Okay. Well, look here. It's my new campaign manager. Dobře, smažeme to. Každý si zaslouží druhou šanci. Povídej. Got a new job for you. Do you know what gerrymandering is? Of course you don't. You're a regular American, just like me. It's boring egghead stuff involving redrawn voting districts, blah blah blah. Anyways, the election's coming up,
and them eggheads tell me I'm fucked in the polls because those goddamn Peggies ain't gonna be voting for me. Say what you will about lunatic cult movements, but the bottom line is, they vote. Now, the eggheads say the only chance I got at winning would be to go back in time and gerrymander them district lines so the Peggies ain't counted. And that got me to thinking, I could just as easily win if them Peggies just didn't show up to vote. Now, I'm not telling you how to go about such a thing, wink, wink, but a permanent solution to my temporary problem would work best, if you catch my meaning. Obviously, I'm not saying to murder anyone, because that's still illegal. It is still technically illegal, right? But if there were less Peggies around because they somehow tripped and fell on several dozens of bullets, it would probably help my chances. The district in question is up at the crossroads by the Grill Street Diner. All right. Jerry McFuck. Vlastně si mi řekl. Ta věta, která mě nasrala, po které jsem to přeskočil, ale to je jedno. Uvědom si, že lidský životy nejsou jedno. Když si někdo nechce volit, tak je to jeho právo, vole. Máš prosazovat demokracii. Ty mi řekni, no, vrtulník, ty vole. Nemám ho rád, vole. A dám mu to najevo, vole. Hurk senior po tobě chce provést externí voličskou... No, dobře. By měli být kamarádi, takže... bych se s nima mohl domluvit, že udělám kvůli do zadku. Doufám, že to ta hra umožňuje. Jestli ne, tak fakt Grey 5 má vážný problém. V tu chvíli fakt Grey 5 má vážný problém. A to mě. Já mám na přebití. Co bych měl šetřit. No. Juk mi stál něco. Z toho umí všechno. Traktor. Zajímavá hračka, ale radši něco rychlejší. Je to traktor. Tam se dále pro. Jak se zvolili, dobra. Jestli to nepůjde, tak bude docela... ...váška. No!
Chtěl jsem vás zvednout toho kamaráda, ale to mi nějak nevyšlo. To nevím, jestli tohle video mám vůbec vystavit, jako. Typická americká hrdost mi tam docela jako sere. Já jdu za ním, protože má hlavní úkol, jo. Což se rovná něco ve smyslu asi jako... Je to nutné. A přijdu tam a on mi řekne, že jsem stoupil na jeho pozemí. A že mě má právo zabít, ale jakož to neudělal, tak budu už maskavost. Ta hra by si nabídnul jiný řešení. To říkám jako vážně. A jinak si fakt nerozumím. A bude to fakt masakr. Protože nechtějte vědět, co udělám. To se střihám, dám to na YouTube a jako... Tu hru totálně zdravou. To se nedělá. Dobře. Takže pro obáce možná budou ty špatný. Cože mě vidíte? Havaru někde jinde, jo, přesně tak. Tam můžeš. Zemlci normální válci jsou taky takovýhle střevák. Došly karničky. No tak to je průser tohle. Vlastně ne, no. Tak mi to kradeš, jo? Not voting for me, but no pressure.
co jim mám dělat, tyjo? Jako, tyhle ty, že zabiju, to mi nevadí, takže asi jako tomu starému rád pomůžu, no. Nic v pohodě, tyvo. Všechno se rozpadlo na sračky. No tak nic. No. This is Wade over at... Co bych to tam šel vybít? Jako tady zbývá hodně málo na to, abych si dal finální fight. Teď jsem jí šel zachránit, už to skoro bylo, ty jo. Tak jdu já. Cože? Tři rány. Byly to tři. Kdyby to byly dvě. Neměl zbroj. Minimálně měl zavrávrat, bej trošku na chvilku jako stranou. Abych si dal tu další ránu. Addy's got her chopper all fired up. Give her a shout and she'll zip right to you. Get that eagle eye view and find those bliss containers. Under false. This is Wade over at Fang Center. Akorát bych to sledoval, ale bohužel nějak jsem to nestihl. Thank you.
čekal jsem, že to bude opevněný hodně, no. Ale... už jsem taky docela přehraný, že docela pozdě v noci. Okay, I got a GPS lock. Now we can track those boats. You should take to the skies and follow the signal. Addie's got her chopper all fired up. Give her a shout and she'll zip right to you. Get that eagle eye view and find those bliss containers. Oh. Kde je helikoptera? Už se to nabí. Ty vole, jako co? To nechám bej, mě rozladil ten týpek. Já fakt nemám rád, když někdo mi řekne. Okay, I got a
že máme problémy, musím se na pomoc. On mi řekne, že stopil se na můj pozemek, tak asi... Nemůžeš laskavost, proč jsem tě nezabil. Jako, fuck, what, so... Aha, to je nějaký centrum. Nebudu něj možná jdu ještě dřív, než můžu, ale to je jedno. No, nicméně, teď to dneska nechám být.